Tak a běž Tomáši, hned! Aleka! Tak. Vaší, tak. Tomáši, sem to motor. Tak. Teď. Teď to byl závěr. Tomáši, pojď, nečekáš, čekáš dlouho. Teď. Tomáši, jak tam šáhneš, tak to udělej. Nečekej. Tomáši, na co čekáš? Já říkám, a u tebou je, jak to nevíte. Máš zvednutý ruce, tak to udělej. A už to toč. A Žiněce číslo jedna zvítězil. Už to tak, Tomáši. Pakomeno. Olympa. A znova. A Žiněku číslo jedna. Udělej ten záběr. Adamíček Jakub Sokol Jitkovice. Hrábek Marek Olomouc. Koník se připraví. Prázdný král Havlíček. Tomáši, čekáš dlouho. Malý Martin Hodoní. Dále koník. Zacpal Jakub. Tomáši, vydá ruce. Rozumal Jakubka. Pojď do toho, pojď. Chytni si to! Udělej ten záběr! Tak, to je hezké! Ten byl hezké! A drž! Do ramena! Až